Ahoj, já jsem Plačenka a vítám vás u dalšího videa. A ještě úvodem videa bych hrozně moc chtěl poděkovat Artixovi k tomu, jakou výhru vlastně dokázal vyhrát, protože to je super a měli bychom si ne závidět, ale i přát, takže gratuluju Artixovi. I když vím, že tohle video nikdy neuvidí, tak mu gratuluju té velké výhře. A my se rovnou vyhneme na to, proč natáčím tohle video. Víte, je důležité si uvědomit, jaká cílová skupina sleduje a pohybuje se na internetu. Já vím, že co se týče tohle hazardu, tak je to něco, co je na Twitchi i na jiných platformách a je to v pohodě. Každý si nějak musí vydělat a každý dělá nějakou reklamu. A nebudu tady vůbec soudit, jestli je ta reklama špatná nebo není špatná. To je každého věc, protože na druhou stranu ničím neubližuje, nikomu neubližuje, takže si myslím, že je to vlastně v pohodě a neměli byste nikomu nadávat kvůli tomu, že dělá reklamu na takové věci, protože jsou mnohem horší věci, na které můžete v životě udělat reklamu. Ale cílem tohoto videa, které mimochodem cílí na tak trošku mladší věkovou kategorii a skupinu, tak je to, že i hazardní hry jsou nebezpečné. Proč? Možná si teďka říkáte, hele, ale však, proč by jsem měl být ohrožený, však hazardní hry jsou úplně v pohodě a jako, co se mi tam může stát. Problém je v tom, že takové věci může vzniknout jednoduše závislost. Je vám tak jako v klidu pomalu řeknu, jak to vlastně celý funguje. Hazardní hry fungují tak, že vy tam vložíte nějaký peníze a potom máte šanci nějaký procento vyhrát. Ale to není tak, že vždycky vyhrajete, což myslím, že většina z vás chápe, ale ono si vás to postupně namotává. Najednou vyhrajete 100 korun a vy si řeknete, dobře, tak hlavní výhled na těch 50 milionů, to jsem dneska nevyhrál, ale vyhrál jsem tu stovku. To znamená, že to funguje. A třeba příště, až sem přijdu, tak vyhraju zase stovku, anebo víc. Takže tam přijdete příště, nahážete tam zase peníze a vyhrajete třeba 200 a řeknete si, tyjo, vyhrál jsem 200, to znamená, že se pomalu blížím k té výhře. Sice jsem třeba tady prodělal, ale pořád jsem tady viděl nějaký 200 a příště se mi třeba zaplatí to, co jsem za ty dvě návštěvy utratil. Přijdete příště, nevyhrajete nic, řeknete si, tak jsem měl blbej den, zkusím to příště, třeba příště vyhraju. Příště vyhrajete třeba 500 korun a řeknete si, tyjo, vyhrál jsem 500 korun. A takhle to je pořád dokola, je to takový začarovaný kruh. Důležité je si taky uvědomit, že tady ty výherní věci, tady ty sázky a tak fungují tak, abyste sami uživili. To není tak, že vám to všem účastníkům bude stále rozhazovat peníze, abyste vyhráli. Ono vám to dá nějaký procento, ale samozřejmě to existuje tak, protože to je pro ty majitele business. To oni vyhrávají ty peníze. Teda vyhrávají, oni získávají z toho, že vy tam dáváte ty peníze a kdyby jim to nevydělávalo, tak to nedělají. Protože to není tak, že prostě oni jsou hodní, tak vám tady jednou za čas dají 50 milionů. Takhle to bohužel nefunguje. A je důležité si to uvědomit. Vím, že si možná teďka říkáte, však já nejsem úplně blbá, já vím, že tady to funguje. Ale ono tady to samozřejmě funguje i v gamblu, třeba v CSku nebo v jiných hrách, kde jsou například bedny a tak dále. A tam si to třeba i mladší člověk nedokáže uvědomit. Takže jsem tady před tím chtěl varovat, myslím si, že většina z vás to ví. Nevím, jak moc se to řeší na základní škole. My jsme se o tom učili hodně a brali to dopodrobna až na střední škole, kde jsme brali hlavně závislosti a tam právě byla i závislost na hazardních hrách, takže je důležitý to brát vážně a pokud už takhle chcete sázet, tak do toho nepadnout, ale hej, můžete mít štěstí a můžete vyhrát i několikrát za sebou miliardy. Takže myslím, že se to někde v Británii nebo v Americe stalo nějakému páru dvakrát po sobě v několika letech, takže ano, můžete vyhrát, ale ta pravděpodobnost, že prohrajete, je mnohonásobně vyšší. Ale prostě takhle to je, ani s tím nikdo neudělá. Je důležité si to prostě uvědomit a nevíc zablb se. Pokud se vám tohle video líbilo, pokud jste si z něho třeba něco i vzali, tak budu moc rád, pokud mu dáte like a dáte mi třeba i odběr, nebo napíšete nějaký hezký konstruktivní komentář, co si myslíte o těchto metodách a jestli jste třeba někdy sázeli. A nezapomeňte, že hazardní hry jsou v České republice od 18 let. Takže pokud ti není 18, tak ne, že pojď vsadit sportku, ty.